Dobrý den, dámy pánové, no a dneska tady uděláme něco velmi tajného. Uděláme tady totiž tajnou neviditelnou obranu postele. No hele, nejlepší vám to bude prostě ukázat, takže dejte like a jdeme na to. Uděláme to velmi jednoduše, hele. Tady ta mapa se skládá z takových krásných, pěkných bloků, které vypadají jako sandstone, což se nám bude hodit na to, aby jsme postel takhle zastavěli. OK, ale my nejen, že zastavíme postel, my zvýšíme celý ostrov. Takže takhle tady přidáme všude sandstone. Nejdřív bych udělal možná takhle jakoby zeď, ať nikdo nic nevidí a nikdo nic netuší. Tady to musí zůstat tajný všem týmům. A tam zelený ty vogu už jsou na středu. Ty jsou ty ostrovy hrozně blízko jeden druhýmu. Já jsem koupil vlnu omylem. OK, výborně. Nevadí. Ještě se podíváme, co tady mám za bloky, co jsem mohl využít. Máme tady endstone, ten se bude hodit. A ten je hrozně drahý. Tady to vlastně můžu dělat jenom takhle, že jo? OK, jo, potom můžu dát tu vlnu třeba, když už jí mám. OK, a ještě pro náš plán je velmi důležitý udělat falešnou obranu postele. Tak, takže takhle, jakože tady je naše postel. Výborně, už se začíná docela vytvářet tady. Je někdo u nás? Ne, to je můj teammate, okay, on chcípnul. Oni schodili lukem. A sakra, ty jako týmy už tady mají zničenou postel. Jeden za druhým, to se mi nelíbí, musíme si pospíšit. Ale zelený už sem jdou skoro. Zelený sem půjdou každou chvíli. Musíme to tady dodělat. Tak uděláme tady i tady tu oranžovou hromadu. Nice. Ale ne, už sem jdou žlutý, ty vogo, z boku. A do prčic. To jsem si ale nevšiml. Ok, potřebujeme meč a už budeme do boje. Tak ještě musíme trošku vylepšit tu cestu a přidat tam sandstone. Aby to nepadlo, že to je jenom prostě takhle jako jednoduchý. Co mi dělá můj týmate? Proč jsem tam zasek? Dobrý, máme dvě žaly, zakupem si prut. Tak jo, musíme to tady připravit, ještě to není připravený. Já tady možná takhle dostavím. Výborně. Tak, dobrý, dobrý. Ať ten terén není moc rovný. Mně se nelíbí, jak to je celý rovný a celý takový z jednoho bloku. To vypadá moc podezřele. Takže rychle tam ještě přidáme ten endstone, 6 endstoneu. Nice. Ok, krása, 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 krása. Žádný jiný blok tady získat nemůžu. Takže nebude to vypadat úplně perfektně, ale myslím, že jsme postel schovali. Takže pokud vám to ještě nedošlo, tak tady je tajná vrstva, kterou jsem jakoby zvýšil ten ostrov a pak je tady to jenom tajná obrana, pod kterou že jo nic není. Tady ta vlna. Tak a doufám, že hráči se prostě to odkopou a pak se uvidí, kde je ta postel. A nenajdou ji. Tak já tady nechci kopat po tom ostrově, ať to oni nevidějí, ale... A, no ale ne, žlutý je tady. A sakra. Doprčic. On má prut. A má hodně dobrý meč. Ale dobrý, já jsem lepší. Pohoda. Já bych se možná ještě podíval, kde je ta postel. Nikdo se nedívá teďka, OK. Je přímo pod tím, to se mně nelíbí. Možná, že uděláme to ještě lepší, hele. Co ty žlutí, jsou už na cestě? No, odkud oni přicházejí? Tady to není jejich ostrov, to jsou nějaký šediví. Tak už jsme poslední tři týmy. To přesunu jenom takhle o jeden vedle. Možná, že můj týmy tuší, co dělám. Což není úplně špatně, ale docela by se nám hodilo taky nějaký zlato, takže možná už je čas na to jít na střed. A oni bojují tamhle, OK. A to je ten Maluk a jejda. A tady do té udělám obranu. Teď to vypadá, že tady máme trošku zeď. Tak, ať to nevypadá úplně divně. Myslím, že tady to vypadá dost realisticky, tady ten ostrov. Že jako nikdo by to na první pohled nepoznal, že tady to je prostě předělaný a navýšený. A že naše tajná posa se vlastně skrývá v tom ostrově. Máme ještě glowstone, ale ten jsem asi nemusel kupovat, to je nám asi úplně k ničemu. Dáme jenom takhle sem, ať to trošku tady odvede pozornost. Ale už máme cestu, ale takovou divnou, co to je, doprčit tady to klikatý. Kdo tady to stavěl? OK, ale na střed to vede, tak zeleným taky. Tak je možná zničen postel, ne? Bum, hotovo. Kde jsou ty žlutý? Tamhle úplně na druhé straně, pane bože. Ty mě podle mě oblíhaj. Ježiš, tady je zlata, okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Jo, oni útočí, ty zelený teď útočí na žlutý. Výborně, takže teď je náš čas trošku zbohatnout. O, ty vole, tam to je přestřelka. Dobrý, to znamená, že střed je volný jenom pro nás, tak se mi to líbí. Ty zelený jsou tamhle a žlutý. Jeden je tamhle a druhý, nevím. Jo, výborně, už máme 14 zlata. To jak ty vole, to je docela pohoda. Najednou, já jsem se bál, že nás útočí, ale oni útočí mezi sebou. Teďka přenechám si střed mým teammateovi. Já si jdu zpátky na naší bejsku koupit nějaký luk asi. Tak, co si koupíme za 17 zlata, ty vogo, to je docela dobrý, hele. Koupíme si určitě meč, koupíme si určitě luk, nějaký základní možná, nebo spavr. Asi koupíme základní, hele, nebudeme na tom za stolik utrácet. Ok, ender pearl by se mohli koupit, mám 8, hele. Víte co, ale trošku tady zagamblíme, koupíme lucky bloky. Jeden potion, ok, a jeden sheep, výborný. Instant health, to je docela blbý. Tak, ale ještě máme 8 toho zlata. Koupíme ender chestku, dáme to tam, hele. Protože já potřebuji, aby k nám aspoň jednou ty týby přišly a zkusili tu naši obranu postele. Jak to bude fungovat? Pořád bojují, ale ty žlutý umírají. Nějak se jim nedaří, ale možná, že půjdu zachránit, hele. Tyjo, kdybych ho mohl sestřelit. Ok, ok, ok. O, jeden spadnul tam dolů, to je ale žlutý. Tyjo, co uděláme? Normálně zautočíme z druhé strany, protože žlutý pořád mají postel. Měli bychom nazbírali dost na enderperlu a zničili jejich postel, že se tam teleportovali, protože oni nemají skoro žádnou obranu. O, ale ty zelený spadli. Oba dva možná, ne? Jenom jeden. Jeden ještě žije. A tak ne. Musíme je nechat, ať jdou k nám, já chci odzkoušet.
Jaká bude jejich reakce na naší obranu postele? Teammate na ně chce jít dále, ale já bych na ně ještě nechodil. Počkáme, až oni půjdou na nás. A můj teammate spadnul. A jen týpek ho nehitnul, výborně, no nic, já jdu zpátky na base-ku. Není tady něco jako warp dust? To by se mě docela hodilo. Jo, warp dust, ok, to si koupím a zbytek uložíme. Kde jsou ty chcípáci? Čekám tu na ně. Oni se pro mě chtějí koupit nějaký dobrý věci a pak až na nás půjdou. Mohl bych se zmout minimapu, ale to by se mohlo hodit. Tak ale musím být opatrný, ale já to nechci prošvihnout. Až na nás budou útočit. A už na nás útočej. Aha, ok. Tak to jsem nečekal. Tak jo, ještě možná není úplně čas. Kde je ten druhej? Už jde za ním, hele. A už zdrhá. Takhle, zlata máme dost, já je to nechám zkusit zničit a pak na ně prostě zautočíme. Tak jo, doufám, že můj teammate se nebude nějak hodně snažit. Tak jo, jsem na ně zvědavý. O, už útočí a dostal ty okno knockback tyčkou. No nevadí, hele, já budu dělat jako, že nakupuju u obchodníka. Ale ne, on nám jde zničit postel. Ale ne, kde je? Kde je postel, kde je? Tu prčic. A já jsem chcípnul, a sakra, týmejte, bojuj, ale ne, on ji najde, on ji najde, on kope dolů, on ví, ale ne, a sakra. Ne! Tak, výborně se zpátky na stejné mapě. Víme už, jak to funguje, hele, víme přesně, co udělat. Máme krásnou růžovou barvu, ale nemáme týmejta. Ale to nevadí, ale aspoň budou všechny materiály jenom pro mě, takže jdeme rovnou na to. Tak máme 50 tady toho a jdem na to. Jdeme to tady obestavět. Tak, krása, máme základní zeď. Teďka už tam potřebuji víc materiálu, ještě si koupím meč a prut, kdyby náhodou na něco došlo. Ty jako fialovým už byla zničená postel. To vzal, že to jsem já, ale já jsem růžovej. Tak jo, už na tom makáme, hele, už to tady bude. Za chvíli postel bude schovaná, je to docela jednoduchý, on to je docela malý ostrov, tak se to nemusí tolik zaplňovat. Tak, tady to máme, ještě to musíme přidat takhle sem. Výborně. Ty jako už to bude, ale červený jsou tamhle na tom ostrově. Musím si na to dávat bacha. Musím jednat rychle, ale čím dřív to uděláme, tak tím lepší to samozřejmě bude. Tak koupím i nějakou růžovou vlnu, to dám tady na to. Tak, výborně. Už jsou jenom 3 týmy naživu. Pane bože, musíme si pospíšit. Potřebuji trošku růžový vlny. Uděláme tentokrát trošku větší obranu postele. Tak, perfektní. Navýšíme takhle obranu. Je to nevypadá vůbec podezřele. Takhle to bude nejlepší, ale když je ta obrana jim trošku zabere, pak si jenom prostě zastaví, kde je ta postel. Že se podívám, musím nechat místo, kde by měla být ta postel, aby to nebylo podezřelý. Tak, krása. Červený jsou naživu a jsou hned vedle mě, to není dobrý. Kolik stojí tady? Toto stojí 3, tak víte co, je tam místo postele, tady ty nášlapný mini. To je takový příjemný překvapení pro všechny určitě. Tak, výborně. Tak jo, teďka musíme koupit ten endstone a ještě to tady doděláme ty detaily. Krása, ještě si tady udělám jakože nějakou takovouhle obranu, aby se neřeklo. Zkontrolujeme, jak to vypadá, vypadá to docela dobře si myslím. Takže ještě takhle tady přidám nějakou růžovou vlnu, jakože se tady něco stavělo. Tak, myslím, že to vypadá dobře, ale tady to jen tak nikdo nepozná, si myslím. Takže teďka už asi jenom počkám, než tam někdo přijde, nebo si postavím cestu na střed. A pozvu se sem někoho a uvidíme, hele. Máme 6 iron, tak zkusíme štěstí v lucky bloku. Bum. Sword level 3, tak to je hodně dobrý. Možná bych mohl postavit cestou tamhle k oranžovým. Myslím, že červený ještě luk nemají, tak to uděláme. Mají luk červený? Myslím si, že ne. What? Co to bylo? Já jsem prostě spadnul z ničeho nic. Ok, tak to je podvod tady to ale. Já jsem měl tak dobrý meč, tak dobrý věci. Všechno to zmizelo. Ty červený si každou chvíli koupí enderpearl, si myslím. Nebo se za mnou přistavěj. Jo, uděláme si tady záložní čestku, ale já se spavnu někde tady. Když semka takhle dáme záložní čestku a do ní dám pár krumpáčů. Kdyby na mě někdo zoutočil a já se respawnu, tak ať si pak můžu vzít krumpáč a zoutočit na něj hnedka. A tak to musí stačit. Výborně, už se musím docela trošku pohnout. Pojď, chci tady něco udělat. A ten oranžový už jde za mnou a do prčic. Doufám, že nemá luk. Ne, nemá. Už by po mě střílel jinak. Sakra. Možná, že ho ještě určitě ho nebudu nechávat ještě ničit postel, po mě na to nedojde. Zkusím se ubránit nejdřív. Kam se poděl? Tamhle je. OK. Co to mě tady neví, já ho zkusím ho překvapit a OK. On má vlastně bejsku tamhle. Aha, tak já jsem se napil na jejich cestu, tak to není úplně dobrý. Já jsem tady přímo mezi těma dvěma týmama, co žijou. To jsme docela v prekérní situaci, musím říct. Tak ale začnu ještě pracovat na naší obraně postele. Dám jsem takhle endstone. Tak tady to vypadá jako docela normální obrana postele. A žlutý jsou eliminovaný, ok, nikomu nezničili postel. A vypadá to, že nikdo tady není jako nějaký úplně agresivní, nikdo tady není akční, nikdo na mě nechce jít. Tak jsem na to podíval, ale. Tam je červený, ten bude mít luk, ne? Má dobrý meč, ale jde pryč. A tam jde oranžový a má prut. On staví most, ty vogo, teď máš most přímo tady, hele. Co dělá ten šéf? Musíme rychle něco vymyslet. 7, tady toho potřebuji štěstí. A tě na mojí straně. Pane bože! OK, to si dám možná do čestky. Výborně. A co tady ty hoši tady budou dělat? Nepotřebuji, aby šel sem jenom jeden. Dva jsou moc. Potřebuji jednoho zabít. OK. Jak tady to uděláme, hele? Jak tady to uděláme? On půjde tou druhou cestou? Jo, on chce jít tudy a jejda. OK, každý jde jinou cestou. A ještě jde za ním červený.
Ne, s bohem. Oni to neskoušejí, pojď sem ty, šéfe. Ty toho Steva sem nechám jít. Tak jo, pojď sem, Steve, pojď sem. Já jsem dostal ten most, jdu se jakoby nakoupit k vesničanovi. A třeba ten Steve sem půjde, ale on se bojí, když je sám. Zkusí být ještě štěstí, s ním to docela přálo. A tak to vedu zpátky. A už jsem jde. A jde zničit tu postel? Ne, on jde na mě. Já ho zkusím mě zabít. Pojď, zabij mě. No tak hitni mě. Dobrčic, výborně. Ať zkusí zničit postel. Jo, počkej, já to chci vidět. O, nenašel, jo, on ji nenašel. Kde je postel? O, on se snaží kopat ještě někde jinde. Dobrčic, teď si musím pospíšit a zabít ho. To úplně fungovalo. Pane bože. Okej. Okay. Yes, a je po něm. On zničil ten blok pod tím už tady, ale už byl hodně blízko. Vrátíme to do původního stavu. Tak ještě to trošku vylepšíme. Oni ty bloky podle mě zničej omylem. Takže já musím semka na spod dát. Ale ne, on už sem jde. Chtěl jsem tam dát tady to, ale to asi nepůjde jen tak. Doprčic, musíme koupit věci. Okej, kam jde? Ale jde sem i tady ten. A tady ten výmoc. A sakra. O, já žiju. Jestli mrtvej? Ale tady ten ještě žije. A oni to nenašli. Mně se pořád myslí, že tam ta postel není. Pane bože. Okej, tady to si vezmu. Pojď sem. Ne, dobrčic, on žije. Musím ho rychle zabít. Tady těch se musím zbavit. Myslím, že oni už něco tušej. Že tady to asi není správně. Yes, je po něm. Okej, teď si musím připravit rychle na dalšího. Okej, červený jde teďka na ně. O, červený je sám. Pane bože, ta obrana funguje úplně perfektně teďka. Oni vůbec netušili, oni se prokopali sem a dívej se, proč tam není postel. Okej, rychle, musíme jednat. Oranžová postel byla zničená, přesně to, co chci slyšet. Výborně, já už jsem docela vybavený teďka, základní potřeby, ještě ale vylepšíme obranu postele. Jak je tady to, tak to musíme nahradit za endstone, protože oni to pak omylem zničí občas a můžu se pak dostat k té pravý posteli, která je tamhle schovaná, ty oni byli hrozně blízko. Kam jde ten oranžovej, ten snad sem nepůjde, myslím, že je zase tak odvážný. O, on je dost odvážný na to. Oni to neskoušejí, s bohem. Už jenom já a červený. Jako obrana fungovala moc pěkně, takže už myslím, že bych mu mohl jenom nic že postel, to bude stačit. Ale uvidíme, jestli on nepřijde na mě, hele. Zkusím si počkat, protože on podle mě je u oranžových teďka. A už jde sem, hele, výborně. Tak kde se šéfe, pojď sem. Pojď sem. O, on to hodil poučinu, ale ne. A vedle. A oni nejdou zničit. Jo, on má explosive bow. To není dobrý. No nic, to zkus mě trefit. Jde dolů ty vogo, no tak nebuď srap šéfe, už je dost blízko. Tak co budeš dělat, už útočí. Počkej, já se nechám zabít, on zdrá. Okej, ten spadne do vojdu, ne? Okej, jak jsem ho trošku zastrašil. A já zkusím na něj ten trik s tou postelí, hele, já si tady připravím zánužní výbavu, kdyby vážně došlo na nejhorší. Takže jsem si koupit jídlo do zásoby. Dobrý, já mám všechno v zásobě. Že pak můžu jenom vzít tu čestku a utíct. Teleportovat se pryč. Pokud mě zničí postel. Ale no tak pojď už dolů ty vogo. Už tady plejtáme časem. Já se nechám zabít schválně. Pojď sem. Nechám se trošku nastřílet. Tak se musíš tohle trefit. Jo, waste, no tak a zabij mě. Ale ne, já jsem chcípnul, co budu dělat teďka. A se teleportnul tam dolů. Teď ho chci vidět. O, přijde na to. O, kde je postel? Tam má díru, ale diví se, kde je postel. O, hledá ji, nemůže ji najít. Už odpálil tu desku? Jo, vyhodím pryč z ostrova. Tak ne, vyhodil mě. 6 sekund na respawnutí. Snad na to nepřijde do té doby. Nevypadá to, že na to nepřišel, nemám nejmenší tušení. Co bude teďka dělat? Kde je ta postel? Ježišmarja, okej, já si možná vezmu nějaký z mých záložních krumpáčů. On si myslí, že je tamhle. Okej, já musím ale odhalit tu čestku. Ježišmarja, tak jak dlouho tady budeme ještě bojovat? To funguje úplně perfektně, pane bože. Ale už bych ho mohl zabít. On našel moji čestku. Ne, tam je moje perla. On si ji vzal, určitě. Ne, sakra. On našel moji čestku, se teleportovat pryč. Ne? Okej, už se ho musíme zbavit. Ale ne, on na to přišel a já nemám nic v záloze. Ne! Ale ne, to fungovalo tak dobře, ale já jsem prostě ho nemohl zabít. No, tady to bude jako úspěch, ale dejte like, uvidíte se příště, na sklanou.